Tak já koukám na ty politiky, rozumíš, teďka jsme je zvolili. A kam jsem to koukal, no? Kam jsi došel, teďka to vidím, to se děje, jo, tady se o někoho starají, já tady v Čechách prostě trnu hrůzou, drahý energie, všecko, a tak jak to mám udělat? Teď přece oni, ty ostatní šéfové a tak dále, ovlivňují můj život a mají na ně nějaký dopad. To je právě ten omyl. To je právě ten omyl, kdy zase do toho lezem, zase, a ty si vlastně sám řekl, oni ho ovlivňují, oni na ně mají dopad. Ty jsi jim to teď právě dovolil. Kdyby vlastně to božství tady, to opravdový, to, jak to tady má vypadat správně, nebo k čemu se snažíme dostat, funguje úplně jinými způsoby. Takže zase, kdyby ty jsi řekl, oni takhle fungují, ale mě to nevadí, já si zůstanu ve svým. Pro mě tady funguje jiná platforma, jiný podklad, než tady tohle. Tak pro tebe to opravdu začne fungovat jinak. Nemusíš se o to nijak snažit. Stačí jenom takhle si říct, já to odteď mám takhle a budu to jenom pozorovat. Pak je důležitý do toho nestrkat prsty. To znamená nesnažit si vynutit. Ty máš nějakou představu o tom božství, často to tak je, že pak to vypadá všechno harmonicky a takhle, že to je. Často ta představa přesně brání tomu, aby se to vyjevilo správně. Takže je dobrý nemít představu. Zůstat si v tom, já říkám, aktivním klidu. Jo. Pozor, není to ten klid, kdy jako je ti všechno jedno a vlastně nic se neděje, spíš se boří jenom, nebo se to tak plácá. Je dvojí klid. Jeden klid je tady ten, kdy si řekneš, no tak já budu v klidu, ať se to zroutí, tak jako by s takovým tím zoufalstvím. To je blbej klid, to není ono. A druhý klid je, že ty v pozadí vlastně víš, že seš v klidu a že pro tebe hraje do karet vlastně tady ta jiná energie, vlastně ten podklad toho božství, ale že se o to nemusíš snažit. Jo, že tam vnímáš vlastně tu živost a že tohle to, co se tady děje třeba v té politice, ti může být úplně jedno, protože ty projdeš jinak. Ty si sám vlastně teďka dáš tu jistotu, že ty projdeš úplně jiným polem, že i když s nima tady budeš hrát jakoby na oko tu hru, takže vlastně se ti to týká i netýká zároveň, že je ti to vlastně jedno. Jo, to znamená, oni třeba po tobě chtějí, aby zaplatil zdaně, aby tohle, tak ty jim to dáš a stejně víš, že jedeš jinudy. Jo, tak není to tak. Spousta lidí si představuje, jo, to se pak otrhnu úplně definitivně a tohle to je božství a tohle už není a už jsou zase v tom namočení. Tam jde o to, jakoby být v součinnosti tady s tím a zároveň nebýt. Jo, takže mě to vlastně netrápí, neřeším to. Já vím, že to je k tomu, aby se to zroutilo, že to nemá smysl, to víme asi všichni, nebo myslím si, že většina. Takže se tím nezabývám. A zároveň vím, že pro mě tady hraje prim vlastně to božství, já to nazývám takhle. A já sám vlastně jako bytost, která si dokáže poradit. Neházím to na žádného boha, ty to za mě udělej, to je další vlastně taková klička, pak se taky nic neděje. Když to lidi hodí a si něco zadám a ty to hodím někam na nějakého boha, udělej to, tak on to neudělá, protože je to správně tak, že my máme v sobě tolik vlastně ty síly a ty laskavosti pro sebe samotný i pro ostatní pak, teda v tom případě, že si to dáme sami. Ale je to asi takhle. Ty máš v životě nějaký, řekněme, přání a nějaký pocity, jak by to tady pro tebe mělo vypadat, ten svět. To už pochází vlastně z toho božství, že ty vnímáš, jak by to tady mělo být. Ono už to tady je, protože kdyby nebylo, tak by si to ani nemohl navnímat. To by neexistovalo. V tom případě by ti to nikdy nenapadlo, že to tak může být, že se takhle můžeš cítit. No a ty jde o to, jestli ty dovolíš tady tomu božství, tady tobě, aby se ti to v životě začalo ukazovat. Ale to už tě potom nezajímá, ta energie, která je třeba v té politice, to je vlastně dobrý příklad, že tam víme všichni, jak to tak nějak je a máme to navnímané, takže se o to dá dobře opřít i neopřít zároveň. Že si řekneš, aha, takže tady to je jedna volba, jedna nabídka, tomu říkám nabídka, to je nabídka reality, žít tady v tom. A nebo vlastně já můžu se sklidnit a teď nechat v té živosti to svoje božství objevovat, jak to tady vlastně může fungovat jinak. Ale je důležité netlačit tam vlastní představu. Pak tě to mnohdy překvapí a mile překvapí, jak to tady krásně funguje a jak je tady vlastně na světě dobře. A to si teď je potřeba navnímat, ne přemýšlet v hlavě, jak na to, pozor, další past, že logicky mysl řekne, a tak jak to teď udělám, a co mám teď zadat, a jak přesně se to dělá. Otázka jak je často cesta do pekla. Jo? Tam buď to teda si teďka dám, že teda to přijímám, a teď budu čekat v tom těšení se řekněme, nebo v tom pěkném, klidném, až se to začne vyjevovat. A to je ono. Tebe nesmí zajímat jak.
Jo, ale vlastně to, jak je to, že tomu vůbec kývnu, že si řeknu ano, tak já nechám to vyvstat a hned půjdu do toho vlastní představy a vlastní i prosby, i ani tohle ne. Ono se to pak vystaví mnohem lépe.